Film Export Home Video uvádí účinná léčba nemocí v tradiční čínské medicíně. Čínská medicína, jež je považována za čínský národní poklad, se vyznačuje dlouhověkou tradicí a výjimečnými léčebnými účinky. Po tisíce let byly její základy obohacovány o teoretické i praktické poznatky léčitelů, čelících mocným silám přírody, což významně přispělo ke zdraví i rozvoji čínského lidu. Nedílnou součástí tradiční čínské medicíny jsou léčebné masáže, které jsou známy svými mimořádnými, nezřídka zázračnými léčebnými účinky. Ke zlepšení krevního oběhu a látkové výměny v lidském těle se především využívají masážní techniky stlačování, hnětení, tření, uchopování, stlačování bodů, promačkávání a štípání, jejichž pomocí je možné nejen účinně odstranit únavu či nevolnost, posílit organismus a tělesnou kondici, nýbrž i zabránit celkovému ochabnutí a prodloužit délku života. Léčebné metody a hmaty jsou důmyslné a praktické, lze se jim naučit snadno a rychle a jsou vhodné pro všechny věkové kategorie. S rostoucí životní úrovní věnují lidé stále více pozornosti svému zdraví. Následující program je proto určen všem, kteří milují život a pečují o své zdraví. Lektor Wen Kuo-chi, starší maser, předseda Komise pro výzkum potravin a zdraví v provincii Henan. Počítačový syndrom, účinná léčba nemocí v tradiční čínské medicíně. Nyní vám vysvětlím jednotlivé manipulace a hmaty využívané při léčbě takzvaného počítačového syndromu. Obecně lze říci, že jeho příčinou je dlouhodobě nesprávné držení těla. Zejména u některých specifických případů dlouhodobě vadného držení těla může dojít k poškození některých měkkých tkání, zraku nebo mozku. U postižených se mohou objevit obtíže v oblasti krku, ramen, zad a zápěstí, ale i další příznaky, jako jsou otoky, suché oči, bolesti hlavy nebo závratě.